tahle bitva bude mým mistrovským dílem. Máš chuť na nějakou neplechu, jo? Jak rovnováha velí. Nic mě nezastaví. Už jsem si myslel, že si mě nikdy nevybereš. Na svých perutích. Chceš si taky hrát? Bude legrace! Celý svět na hrotu jediného šípu. Nažhaven a připraven sloužit. Jsi připraven zapálit celý svět. Jsem na stopě. Co pak se ti nelíbím? Jsem připravený a mám špičkovou mašinu! Budou litovat, že se příčili mé vůli. Vychází nový měsíc. Vítej v lize Draipna. Mundo! Jen pavouk je v pavučině v bezpečí. Noc je mým závojem. Čas ukázat opravdové dovednosti. Jak si přeješ, pane? Toužím po vhodném protivníkovi. Do temných hlubin! Strážce musí být vždy připraven. Plnou parou vpřed! Mé srdce i meč patří Demacii. Tahle runda je na tebe, tak to jo. Mrtvej muž přichází. Pohleď na moc stínových ostrovů. V skutku moudrá volba. Toužíš po zkáze svého světa? Správně. Má čepel je ti k službám. Bouře čeká na tvůj rozkaz. Postarám se, aby to bylo dokonáno. Pojďme na to. Bojuju za světlejší zítřky. Rozjedem to. Věř svému nitru. Cítíš ten závan chladu? Je nutné zachovat rovnováhu moci. Násilí vyřeší všechno. Do nejzuřivější bitvy. Oči nikdy nelžou. Změnu vítám. Čas krmení. Černá růže opět rozkvete. Rozkaž, já to vykonám. Přichází úsvit. Pohřbím svět pod vrstvou ledu. Každý jednou zemře. Někdo s tím jen potřebuje pomoct. Ráda tě poznávám. Taktické rozhodnutí, vyvolávači. Jako skála. Zapomnění čeká. Plním tvá přání. Aspoň prozatím. Má čepel patří tobě. Štěstěna nemá ráda hlupáky. Budu nejlepší. Přináším veliké utrpení. Přineseme jim bolest. Já rozhoduju o tom, co příliv přinese. Cyklus života a smrti pokračuje. My budeme žít a oni zemřou. Nebezpečí číhá v hlubinách. Divočina jim nažene strach. Přivítej temnotu. Jdeme na to! Zanechte po sobě jen spoušť. Zabijeme tvé nepřátele. Bude to zábava. Mají tu čest zemřít u mých nohou. Jednou nastane mír. Okay. Dokud žiju, ostatní umírají. Dnes v noci vyrazíme na lov. Co je rozbité, může být spraveno. Pojďme do boje. No tak dělej. Důvěřuji jen vlastní síle. Líbí se ti kouzla? Pěkná ukázka správného rozhodnutí. Jsem postrach pro všechny, co se mi postaví. Napijeme se? Já konám. Vždy si vyberu svou daň. Ve zlatě nebo v krvi. Mé žihadlo způsobuje nepříjemnou smrt. Jsi jediný, kdo mě může slyšet, vyvolávači. Jaké mistrovské dílo dnes budeme hrát? Podám pomocnou ruku. Raní ptáče dál do klovne. Žij a zemři na ostří meče. Kromě drahokamů přináším také starodávnou moc. Kapitán Týmo se hlásí do služby. V našich stopách půjde lahodná agonie. Chceš vidět ohňostroj? Rock'n'troll! To budou jatka. Štěstěna se usmívá.
Co zase chceš? Náš vztek nemůžeš ovládat. Poznají, co je to strach. Ty, co se provinili, čeká agonie. Vydejme se na lov těch, kteří propadli temnotě. Kdyby došlo na lámání chleba, neměl bych s tebou slitování. Nejdřív bij, až pak se ptej. Ale být nepřestávej. Přidej se ke slavné evoluci. Řeky s rudnou krví. V mých stopách půjde bouře. Tohle bude zábava. Budu volný. Do arény. Smrt je jako vítr. Vždy při mém boku. Smrt je jen začátek. Pro tohle jsem byl stvořený. Doslova. Čepel, kterou nevidíš, je smrtící. To bude bomba. Věděl jsem, že se takhle rozhodneš. Poznej trnité obětí.